Slovácké bíčové léto s Apexem. No a v kategorii neregistrovaných žen se na třetím místě umístila dvojice Denisa Háblová a Jana Brabcová. Takže dámy, patří vám třetí místo, třetí stupeň a věcné ceny jako pozornost a připomenutí toho, že jste tady byli bronzové. Jinak věcné ceny pro neregistrované kategorie mužů i žen věnovala společnost Hopesky Sport. Pojďme na stříbrný stupeň, který patří Lucce Novákové a Ivaně Krchňavé. Tento tým skončil loni stejně tak druhý, tak je to určitě výzva do příštího ročníku. Tým se hrálo, aspoň co se týká výsledků, Luci Šišákové a Ivě Podškovkové, které vyhrály kategorii neregistrovaných žen. A teď nějakým způsobem vylezou až nahoru. Tam teda nedosáhnu. Každopádně dostávají krásné praktické ceny i s upomínkou na první místo s balonem, s kterým mohou trénovat do příštího ročníku. Kategorii neregistrovaných mužů, ve které se na třetím místě umístili Martin Zruna a Vlastimil Štefánek, jenomže ti pospíchali domů plnit si jakési povinnosti. A na druhém místě, tam už bychom měli vidět opravdu kluky z masa a kostí, Michal Vrobel a Pavel Naďura Baďura. To byla dvojice Míša a Bobo, tak a vám se hrálo dobře, předpokládám. Hrálo se dobře, akorát písek byl hluboký a síť byla vysoká. No a na to nejvyšší místo je potřeba, aby vyskočili slovenští zástupci Miloš Čuntala a Jaro Šibenka. Tak jaký máte vy zážitek z turnaje tady v Uherském Hradišti? Výborná akcia, podle mě, toto treba. A v Čechách na Slovensku. Pojďme do kategorie registrovaných žen, kde na třetím místě skončila dvojice Eliška Krejčí a Lída Plomerová. Dámy, vítejte na pódiu, třetí prostor, třetí stupeň je tady vyhražený pro vás. Na druhém místě by to měly být Šárka Nakládalová a Dana Bláhová. Už jsou tady. Takové vítězky kategorie registrovaných žen, které dostanou poukázku na hodnotu na 5000 korun, a to jsou Eva Kristová a Pendula Haraková. Modelky, místní modelky, které budou zkušovat do řemesla za chvilku. Zvolili originální přístup na podium. Tak co budete dělat s tím šampaňským? Vrátíme. Vy jste abstinentky. Balon taky vrážíme, všechno máme ty vrážky, kromě peněz. No tak to už je potom zákulisí. Kategorie registrovaných mužů, kde na třetím místě skončili Michael Gottwald a Pavel Kolář. Jím patří za třetí místo, poukázka v hodnotě 2000 korun. Na druhém místě skončili Libor Kamler a David Erman. Vidíte, jsou ještě mokří ze sprchy. Výborně, tak to jsou druzí z registrovaných mužů v tuto chvíli na bedně. Libor Kamler, David Erman. No a chybí nám tady už jenom jedna jediná parta. Dvojice Filip Hanák a Michal Provazník. Jim patří rovněž prize money v hodnotě 5000 korun. Za druhé místo to bylo 3 litry, za třetí 2000. To jsou nejlepší tři dvojice z kategorie registrovaných mužů. Úplně na vrcholu Filip Hanák a Michal Provazník. Na dvojce Libor Kamler, David Erman. Na trojce Michael Kutvald a Pavel Kolář. Pánové, děkujeme za skvělé sportovní zážitky.